Tak, Ombre, jak se cítíš? Dobrý, trošku unavený, teď potom o 2hodinovém setíku, ale jinak skvěle. Tak a co příprava, jak probíhala? Trošku hekticky na poslední chvíli, jako je mým stylem, ale jako čekal jsem, že si ještě víc jako do toho, že si ty desky fakt pečlivě naposlouchám a jako tomu jsem se zas tak úplně jako tak podrobně, jak bych chtěl, nedostal, tak jsem to spíš tak jako prolít. Ale zase na druhou stranu vím, že čím víc bych se do toho zabředával, tím těžší by bylo něco z toho vůbec vybrat, no, někoho vybrat. Okay. Ale podle jakou klíče si celkově vybíral? Šel si hlavně jako pocitu, oblíbené věci a po nějakým způsobem vysvětlit nějaký příběh? No, chtěl jsem tu jako kostru postavit aspoň trošku chronologicky, aby to šlo nějak postupně, aby to nebylo 5. přes 9. Ale vybíral jsem vlastně ty bubeníky, které mě nějak jako ovlivnily, i když samozřejmě mě jich ovlivnilo ještě mnohem víc, než jsem třeba tady mohl vybrat. Ale takže jsem šel podle toho klíče nějakých takového toho, kdy jsem si řekl, tak a kdo to teda byl, takže jsem si napsal prostě seznam na papír z hlavy, podle toho jsem pak hledal nahrávky. Ale vlastně pak bylo zajímavé, že když jsem si asi po týdnu ten seznam psal jako načisto znova, s tím, že prostě napíšu toho ko mě, tak mě ze mě vypadly téměř ty samý jména prostě. Jo, okay. A během toho research jako objevily se nějaké jako mega věci. Říká, není boha, ten hraje i tam, ten dělá i tohle. Takové nějaké? Jasně, u spousty, nebo u většiny jsem vlastně, když jsem se v tom jako zase, tak jsem si říkal, jo, a tenhle dělá ještě tohleto, a tenhle dělá ještě tohleto, jako, tak u spousty lidí, no, ať už to byly ty chlapíci vlastně z těch Funk Brothers, nebo i ty jazzmeni, kdy jsem vlastně pak tam najednou zjistil, že třeba u lidí, u kterých jsem si myslel, že za toho třeba tolik neudělal, jak jsem zjistil, že prostě mají ještě toho mraky a mraky hudby, který neznám, takže, což je skvělý, že objevíš něco, co neznáš, takže máš o zábavu postaráno na dlouho. A sbírka, se kterou si dorazil, celkem jako početná, bylo super, že si pár přebalů i ukázal. Něco si vypůjčil, jak jsem si taky všiml? Nakonec jsem to, co jsem si vypůjčil, tak jsem nakonec nepoužil. Jednu desku jsem měl, kterou jako bubeníka mýho oblíbenýho, Tony Allen, kterýho jako nemám na vinilu. Takže mě tady kamarád Ondra Magič tady zachránil, ale nakonec se na něj ani nedostalo, no, protože třeba někdy příště. Okay. A zbytek těch vinylů nebo tvé kolekce, jak vznikala v průběhu let? No, prostě takovým tím nemocným nakupováním. Jo, prostě. Viděl jsi to v akci pár kousků, tohle musí být. Jo, tak není to jak jabka na trhu, ale jako. Jo, postupně, no, vlastně já jsem začal sbírat vinily nejdřív vlastně kvůli produkci, kvůli samplům, ale pak velmi rychle se to jako překlopilo, že mě přestalo zajímat z toho něco jako jen vykrajovat a najednou jsem si říkal, hele, ono je to skvělý, už jak to je, už s tím není potřeba nic jako dalšího dělat. Ale zároveň vlastně i ta produkce a všechno mě přivedlo i k těm bicím, takže zpětně jsem to pak aspoň mohl jako dohledávat, takže postupně jsem pak dokupoval a tak je to teď už. Jasně. Já jsem celkem jako koukal, že na začátku si na tu projekci trochu zvykal, ale lítání mezi přístroji a práce prostě DJe. Vím o tobě, že jsi bubeník, ale co ty a vlastně jako DJování? Když teďka nebereme pandemii, jak to probíhalo ve zlaté době před koronavirem? Jasně, tak já jsem z toho jako vlastně vyšel, taky z toho DJingu, to byl jeden z taky jako věci, které se věnuju už přes 10 let, ale nikdy jsem nebyl jako úplně jako nějaký kovaný turntablista nebo tak, jako že bych nahrával doma sety nebo tak. Mejdanů jsem odehrál, myslím, docela slušně jako a co se týče toho, tak to mám tak v nějakých vlnách. Vždycky nějaký období, kdy hraju hodně, pak období, kdy hraju míň, jakože se tak nějak prostě asi překrmím toho, tak pak zase to nějakou dobu nechám ležet, no. Ale jinak nehraju jenom z desek, hraju i z vinilu, ale hraju i třeba se serata z počítače. Okay. A co tvoje vlastní tvorba? Já jsem si poslouchal tvoje album z Aficio Nados a to fakt jako hodně dobré. Špičková záležitost. Úplně takový ten sexy, smooth, funky, jak si pouštěl jednu věc za druhou, přesně mi to zapadalo. Aha. Jak to aktuálně vypadá s tvojí tvorbou?
No, tak je to takový, teď jsem se, vlastně od té desky jsem se pak věnoval hodně jako různým projektům s různýma lidma, než jako úplně jako svojí tvorbě nějaký, že bych doma prostě psal nebo drtil nějaký písničky. Hodně jsem cvičil prostě na bicí, protože jsem chtěl zlepšit právě to, co jsem tam zaznamenal, tak jsem jako si řekl, že ještě je potřeba jako zalíst a ještě to drtit. No, takže teďka je víc takových projektů, vlastně, kterým jsem se za tu dobu věnoval, vlastně, ať už to byla vlastně jako jeden čas můj živý band, ale pak to byly projekty s různýma prostě lidma, ze kterých ještě asi myslím něco vyjde. Jedno je třeba tribut pro vlastně Fel Kutio a Tony Allena, který máme s DJem Magičem. Spolupracuji s různýma ještě lidma, jak co se týče produkce. Teď vlastně před 2 dnama jsme odeslali do masteru desku rapera Mateuse, kterou jsem třeba produkoval, nahrával, míchal a hraju tam třeba i na bicí ve všech asi věcech. Tak. Takže tak. Když jsem poslouchal ale album Up Originálne, Up Originálne, tak říkal jsem si, OK, fakt mi to perfektně sedí, do toho ta dnešní tvoje projekce. A říkal jsem si, kurňa, určitě musíš občas válčit s takovým tím pocitem, kurňa, pustím si to, co jsem vytvořil a připomíná mi to něco staršího. Yes. Jako, jasně, já cítím tam ty vzory, ale zároveň cítím, že i s ostatními jste to posunuli trošku jinam. Pracuje v tobě tady ten jako alert, dávej si na to bacha, aby náhodou se to jako nebylo až moc podobné tomu, co máš rád jako posluchač, jako fanda? Jo, jako jo, a zároveň jako ten můj, prostě řekněme, dejme tomu, když se teď budeme bavit o bubnech nebo i o té produkci, tak ta natura vlastně nevychází jako z nějakých jako daných schémat, vlastně hodně věcí dělám vlastně intuitivně, přirozeně, i když jako se té hudbě věnuju právě na jakoby spíš to studium té hudby probíhá na té vlně toho poslechu a toho zjišťování té historie a dávání si jakoby dohromady těch souvislostí, než že bych někde ležel v notách nebo v přepisech a studoval jako hudební teorii. Takže vlastně i takhle u těch bubeníků to je většinou tak, že já si to poslechnu, jakoby nějak vyhodnotím, co mě na tom třeba zajímá, co jako se mi na tom líbí a to se snažím třeba potom nějak implementovat, ale i právě to, že jako to není tak, že bych si někde stahoval nějaký noty a podle toho se to snažil zahrát, dokud to nezahraju, takže to většinou dopadne tak, že z toho pokusu jako napodobit něco vypadne zase něco jiného, takže takhle to nějak jde, no. Takže tak, no, takže snažím se prostě a jasně pořád jako dělat něco, co už tady bylo, je jako záleží na tom pojetí. Může to být jako super fajn a může to být taky prostě zpátečnický, no. A tak já jsem vždycky chtěl tak nějak jako udělat něco, jako je pro mě dost důležitá ta originalita, aby to prostě bylo něčím šmenclý, jako aby tam přesně bylo cítit něco nového, no. Souhlasím. A děkuju jinak, že jsem rád, že něco takového z toho dejchá, i když já o tom mám velký pochyby. Ne, je to tam, i protože jsme se před dnešní projekcí bavili o věcech, které nás baví a ten progres tam cítím. A protože samozřejmě čas byl omezený, ale teď bych tě požádal pro naše diváky nějaké aspoň 2-3 tipy vlastně z aktuální generace nebo nějaké mladší, modernější bubeníky, které by si doporučil. Ať si nad rámec toho, co si dneska pouštěl, lidi ještě poslechnou ve volném čase. Aha. Tak jako, když tak vemu, vlastně přeskočím tam nějaký top 2, a tak když jsou to úplně aktuální lidi, tak bych řekl jméno, o které jsme se tady třeba bavili hned na začátku, hned vlastně to bylo jedno z prvních vlastně jmen, který padlo, když jsme se potkali, najeli prvních slov, a to je třeba Josef Dajes, který podle mě je hodně teď jako zásadní a hodně právě tam slyšet, že spojil spoustu vlivů dohromady a udělal nějaký styl, který tady nebyl, i přesto, že je tam ten feeling z té minulosti, ale je to prostě zároveň se inspiruje tou elektronikou a tou londýnskou prostě klubovou scénou a je strašně jako krutej. Takže třeba ten, pak bych ještě třeba, teď mě napadá Nate Smith, taky výborný, ten zase jako táhne dál tu vlajku toho funku, kde on je prostě fakt striktní jako funky hráč, ale zároveň jako hraje jazz, produkuje hudbu a tak. Takže ten,
Takže to je podle mě takový, i když to není úplně jako nováček. Teď přemýšlím, koho bych si jak z bubeníků, tak Larnell Lewis třeba ze Snarky Puppy, ten je výborný. Teď z těch třeba úplně mladých kluků, tak je hustý J.D. Beck, ten je taky úplně osobitý styl, úplně osobitý cítění, prostě timeu, frázování, všechno. A je to mladionký kluk, který prostě tam vypadá, že vyleze ze střední školy přímo na to pódium. Strašně to dává, jako. Tak třeba tyhle ty, no. Určitě bych si na nich vzpomněl ještě na hodně, ale... Když bude, přihodíme do komentáře do videa. Okay, Díky moc. Já taky děkuju. Díky.